Tohle custom storyčko je zatím opravdu divná záležitost. Na jednu stranu to má vynikající atmosféru a mám husinu po celých zádech, když to hraju, ale na druhou stranu jsme ještě neviděli žádný monstrum ani pořádnou kvalitní lékačku, takže uvidíme, jestli se to rozjede nebo ne. Každopádně zdravím u druhé části naší krátké série na custom story, neboli full conversion mod Tenebris Lake, doufám, že jsem to jméno neposrala. Teďka jsem byl trošku vysmátej, teda nebyl jsem moc vysmátej, když jsem zjistil, že jak jsem si to neuložil, tak jsem musel celou tu cestu běžet sem zpátky, což by nebylo tak hrozný, ale musel jsem znova skládat ty skurvený bedny, ale dobrý, odměnu tady mám, takže tak, ještě jsem našel jeden large potion tady přímo nadspanej, no a teďka budu muset naskládat tohle semhle, teda aby to tak nějak fungovalo, ale co mě rozesmálo bylo, že když jsem sem šel znova, tak tam vyskočila... hláška, nebo teda takhle, během loadovací obrazovky tam byl jakoby další citát a ten citát vlastně zněl když se díváš do díry, díra se taky dívá do tebe. Tyhle, hnedka jsem si vzpomněl na svůj první orál. Dem memories, no dobře, tak jo, konec prasáren, teda dělám si srandu, začátek prasáren. Já to tady musím naskládat nějak jakožto absolutní profesionál, což samozřejmě vždycky dělám. Ne! Nepadej mi dolů, vole, zmrde, kurva, počkej, jak se protáčejí, jo takhle se natáčejí ty věci, dobrý, to je, musíte podržet R-ko a potom si tady s tím čachrovat, to je přesně to, co teď budu potřebovat. Je to pevný jako skála opět, ale konstrukce, ježišmarja, ty vole, já tady umřu. Ale dobrý, ještě dáme pro jistotu bednu, no to možná už není úplně dobrý nápad. Já nevím, jak to bude fungovat, uvidíme, takhle by to mělo stačit, akorát to teď musím nějak vymajstřit, abych na to vyskočil hlavně. Tak, počkat, tyhle, to je vážně, já nevím, jestli hraju LEGO Simulator, nebo já nějakou variaci amnézáckýho Minecraft, ne, do kundy, ty vole, hlavně, že to je stabilní, jak no, to už jo, ty vole, ach jo, kurva, fix, pič a pes, no tak dobře, no, ty feno, tak mi dej vteřinku, já to tady znova postavím, tady vždycky všechno musím si rozházet sám, si na to být opravdu citlivý, jo, chce mít ten správný cit, tak počkej, zkusíme to, jestli bych to neskočil už takhle, abych si tady ušetřil práci. počkat, tak, a teďko ten jump. Seru na to, tohle to je, kurva, tak ale do hajzdu, vole. Počkej, teďko opatrně, úplně super opatrně, chybí mi tam přesně tadyhle ta bednička. Ne! Ne, já si to vždycky rozhodím tím, ty vole, jak je možný, jestli to svojí vlastní bednou, no a barely jsou v piči, takže já tady se chcípnu, protože teď už nemám ani ty barely, počkej, tenhle ten vlastně nepotřebuju, takže tenhle ten hodím takhle semhle na tenhle ten barel, ty vole, co to dělám zase, co to hraju hlavně, kurva pes, tak počkat, to je stav baroku, ano, sedni tam a nespadni, ne! Normálně tam drž do hajzlu, co je na tom tak těžkýho, ty štětko. Dobrý, oh je, ty kráso, podívejte se na to, jak šik má ve špice, ale drží to. Teďko to nesmíte zakřiknout, takže držte hubu, nesmíte ani dejchat. Ale po minutě můžete, protože jinak bych byl obviněný, že jsem vás nabádal během let's play k tomu, abyste se sami zabili tím, že si... Ty vole, tak tohle je křehký jak svině. Tohle je křehčí jak... Ty vole. Já tohle to máme jenom jeden jediný pokus a já fakt, no tak tam nevyskáču, protože já... Ty vole, to je píčovinačky, možná to vyjde, ještě to nesmíme zakřiknout. Tak jo, baby, držte mi palce, jdu na to. Pojď. Yeah! Success! Tak, vidíte to, já jsem říkal, pevný jak skála. Tady to uložíme, to je důležitý, protože ty vole, jestli teďka bych slítnul dolů a neměl bych to uložený, tak asi, no on to možná to tak dopadne, pojď. Tak, super, co tady vlastně máme kurva dělat, to jsme mohl taky přeskočit? Aha, dobrý, tak tady máme nějakou zajímavou věcičku, se kterou nevím, co mám dělat. Aha, už jsem to aktivoval. Jo, ono to, aha, jasně, ono to jde rychle dolů, počkej, na to ještě stihnu naskočit. No, stihli jsme to, sice vážně mám teďka pravděpodobně kotníky zabořený pěkně hluboko v análu, ale jde to. Tak to, no jasně, ještě, že máme hodně toho laudána, protože to se teďko bude hodit. Tak, tímhle s tímto asi zase zavolám zpátky nahoru, to je dobře, to je velmi dobře. No tak tam nejdu, tam je to tmavý jak svině. Jdeme to tady teda prohlídnout, co tu najdu, jestli tu někde najdu ty kopáče, tak jsme opravdu těžce v hajzdu. Ty vole, teďko to začíná bubnovat ten zvuk. Oh, ty by mohly být nějaký svurky. Ne, tady jsou ty bedny napadaný, co myslím to, co to vidím pod tím vodopádem, olej. No fakt, že jo.
Tak jo, dobrý, tak to už máme 5 velkých olejáků, to je dobrý, to nám vystačí na nějakou dobu. Co tu máme hezkého, co tu máme hezkého? Další olej! Ty vole, najednou toho tady je, což? Najednou toho máme. To si vezmu, hipsterboxy, sice je nebudu potřebovat, ale tak, co tu máme za vzkaz? Mining operations have been moving along very well. We completely cleared the main chamber and have finished setting up the lift system for moving workers. We outfitted all of our miners in the state-of-the-art gas masks, and this seems to have helped immensely. Despite the hazardous nature of our operation here, we managed this tremendous feat in an extremely short amount of time, and while only suffering one casualty. This is a vast improvement from our previous effort. Note, I have set up a small cache of supplies in the crates at the bottom of the central chamber, but all usable tools are being moved into the deepest section of the mine. Where all of the digging and drilling is currently taking place. Mining foreman, K. Tak jo, mluvil tam o tom teda, že tady co si kopou a že to je opravdový úspěch, že za krátkej čas stihli posrat hodně věcí, že umřel jenom jeden člověk, že to je skvělý upgrade od jejich předchozích snah. Tak jo, tak my budeme věřit, že je to teďka mnohem lepší a že je všechno úžasný. Ovšem, co bylo důležitý, bylo, že tam mluvil taky o tom, že všechny použitelné zásoby, teda použitelné věci a podobně, a nějaký ty vrtací věci, které by se mi mohly hodit mně pro vrtání toho barelu, tak byly přesunutý do nejhlubší části tunelu, kde se zrovna teďko kope. A v té nejlepší části by taky ještě asi mohly být ty kopáči, prej je vybavili nějakýma plynovýma maskama, takže to by mohlo být opravdu vynikající, jestli tady na mě teď něco takového vyskočí, tak jako nevidím moc dopředu, před sebe, takže je úplně ideální, jestli se teď něco takového stane. Já tohle to nechci hrát, tohle je fakt hnusný, do prdele, ale. Tato amnézie, já jsem si říkal, jak na to mám koule a všechno, ale ty kráso. To je fakt humus toto. Tak jo, hezky v klidu. Hezky v klidu, hezky rychle, protože nám dochází olej, ale zároveň obezřeť. O ne! O ne! Co to je? Co to je? Jo, to je mrtvý jeden z těch horníků. Je doopravdy mrtvý, doufám. Mohl bych si vzít, jo, fakt mají ty plynový masky. Mohl bych si vzít ten krumpáč? Ne, nemohl. To teďko, jak jsem se tady s ním schejbal, tak jsem čekal, že na mě zautočí ten druhý, nebo já nevím, jestli tady je druhý. To je, doufám, že ne, jestli jo, tak ať je taky mrtvý, prosím. Ano, výborně, jdeme do temnoty. No tak tohle to bude prdel. Tohle to bude srandy kopec. Srandy kopec! Chápete to? Protože tady jsou kopáči a to je jedno. Tak. Ty vole, no jasně, že jo, mlha, ano, aby to tady byla trošku srandovnější atmosféra, protože všichni se hezky zasněme, když tady chcípneme. Toto mi připomíná jen takový ten debilní horor, jak ono se to jmenovalo? Krvavej Valentín, nebo tak něco, jak tam chodil ten bejvalej právě horník s tím krumpáčem na Valentína a likvidoval tam ty lidi. Dobrá krása. Tak. Mrkneme se, jestli tady nejsou někdy nějaký zásoby. Kromě keramického vajcata, který vážně nechápu, co tady do prdele dělá. Já nechci to hrát! Tak, o! Oh, tady to přesně potřebuju. Ty vole, nechápu, jak tím s tím tady šroubujou jako kameny, ale mně se to bude hodit. Tak, teď už určitě tam ten kopáč povstal z mrtvých a teď po mně půjde. Teď po mně půjde! Protože jsem mu ukradl jeho výbavu na vrtání kamenu. A on moc rád vrtá kameny. On moc rád vrtá kameny. Ne, dobrý, tak tady ještě není. Tak jo, tak nahoře už na mě bude čekat, teď ten krumpáč si vyřídí tady z toho vršku a kuchne mě do palice. Infarkt za 3, 2, 1. Tak dobře no, tak. A doufám, že jsi ještě furt mrtvej, kámo. Jsi ještě furt mrtvej? To ne! Ty vole, on tady fakt chodí už. On tady už fakt někde chodí, on zmizel. Dop! Ty vole, já se z toho posedu tady. Oh. Ah! Ty zmrde, na, nasar si, co kdyby si třeba hezky pomalu nasral, nadspěj si ten krumpáč, kam potřebuješ, YOLO! Tohle bylo fakt hnusný, jak jsme okolo něj prošli a pak jak už tam byla jenom ta krev. Tohle bylo dobrý, tohle to bych hodnotil 10 z 10 mokrých trenek, ty kráso. Fuuu, ty vole. No dobře, tak jo, aspoň už víme, co máme čekat. Viděli jste teda, že takhle mají, že vlastně měli vlastní model toho, přímo tady toho cápka, takže to je novinka, to v normálním custom storyčku nebo v amnézii neuvidíte, takhle horníka, si musíte hezky vymodelovat sami. Tak, doufám, že to bude fungovat, prosím, ať to bude fungovat. Můžem? Aktivoval jsem to? Jo, vypadá to, že jo. Tak jedem. Jo, ono to musí sjet dolů, jasně, že jo. No, tak jo.
Farhan tam hezky teďko zůstane, až si tam třeba schnije s tou svojí maskou, zatímco já si tady v luxusní me time odjedu až úplně nahoru. To by byla škoda, kdyby mě teďko slyšel, ještě nepřišel bodnout, ale on je moc stupidní na to, aby... Hele, ty interboxy. Ty hipsterboxy jsou úplně všude, tady je... Ne! Já jsem na to nestíhnu naběhnout, já jsem kokot. No dobrý, no, tak super, vážně, vynikající, tak ještě jednou prosím. Nemusíš tak dlouho čekat, že jo, jako já to... No pojď, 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 hodná holka, tak hezky k noze. Já tady furt kecám, dívám se někam tamhle pro jistotu a nechám si to ujet, tyjo, to se může stát jenom mě, to tam, ne dobrý, to nejsou vaši tinderboxy, to jsou jenom špičky toho. Tak, vyjedeme nahoru a půjdeme si provrtat ten barel s tím jedem, který potřebujeme. Na to, aby jsme... No jo, na co vlastně potřebujeme, ty vole? Já tady celou dobu chodím proto, abych mohl mít kyselinu a pak jsem tak nějak zapomněl na to, na co vlastně mi ta kyselina bude. Tak snad to zjistíme. Dobrý, nebezpečný skok číslo jedna. Nebezpečný ne! Ty vole! Proč ty skoky mají tak... Au! Debilně, no dobrý, no, tak já za chvíli tady umřu. To je vynikající toto, to je jako fakt, že 10 z 10. 10 z 10 skokanů doporučuje. Ty vole, proč tam musí tak čurácky daný ty skoky? Tohle z toho custom story jde vyloženě proti vám. To se mi líbí, protože jako je to trošku hardcore, já to mám rád hezky tvrdě na tvrdo, jako fakt, že jo. Bez lubrikantů a podobně, ale ty vole, jako potom zase samozřejmě si tady budu stěžovat na to, že mám trošku odřený péro z toho. Tak jo, ok, v pohodě, v klidu, teď jo, tak když jsem to předtím jsem to zvládnul tam, tak to zvládnu i zpátky, to je základ. Tak vyjď zpátky nahoru. Ty ve, stojím na tom nebo ne? No dobrý, stojím, už jsem se lekl, že to zase začalo dělat zvuky, já jsem se nepohyboval. Tak, vzhůru ke hvězdám. Skvělý. Tak, teďko si to musím nějak, já nevím, líp nalajnovat ty skoky nebo něco. Ty je fakt na kundu toto. Blbý je, že tady je přímo ten strop, kurva. Počkej, počkej, počkej. Dobrý, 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 ještě jeden, ještě jeden, ještě jeden. No, tak, pro jistotu to samozřejmě uložíme. Tak, dobrý, tam dolů už nejdu. Tam máme za sebou. Tak, moje 100% pevná konstrukce. Ty, ona fakt vydržela i tu cestu. Tak jako to tady klidně můžu nechat pro nějakého dalšího zbloudilce, takže on určitě mi zaplesá, zatleská. Když uvidí, co jsem tam zbudoval za krásu. Tak, to bychom měli setkání s prvním enemákem, který teda bylo pěkně hnusný, dobře vygradovaný. To jako o tom žádná, takže jo. To znamená, že můžeme teďko pokračovat, no tak asi jsme prošli celý sklad, tady myslím, že už tady není žádná další cesta, tak se vrátíme úplně zpátky a zkusíme buď ten východní kvadrant toho vězení, anebo ten západní. Je jedno, jak temný se může zdát daný čas, láska i naděje jsou vždycky možné. No já furt, šmarada, ještě uroním slzu, to je přímo do mých citů. Neotvírejte starý rády, prosím. Nebo budu muset poslouchat nějaký emo. Tak. Zase hromady schodů, no tak ty vole, to je emo samo o sobě, to bych se nejradši zabil už tady. Tak, dobrý, zdolali jsme to, všechno v pohodě, no tady to končí, no, takže se vrátíme zpátky a použijeme na něco ten jed, který si nejdřív, ne, musíme nejdřív pro ten jed, kdybych na to málem zapomněl. Pro jistotu save, protože nikdy nevím, co se tady může zase stát a který zasranej pavouk mě tady napadne. Nezničitelný Terminátor, to je ty vole Arnie Schwarz pavouk negr. To by znělo špatně, že jo? No dobře. Tak, ty byly tady dole až úplně ty barely, že jo, pokud si to pamatuju správně. Ty, co by bylo cool, kdyby teďko ty šaty, kdyby se tam zhmotnili v nich nějaká ženská nebo dívka, to by mě tady teďko proháněla jak ve Fíru Alma. A vypadá to, že jsme OK. Tak, to jest to jen potřebovat. Tak. Olala, pozor, je to jed, ty vole, teda není to jed, je to kyselina. Máme ho? Prdele, jak to, že to tady nemůžu takhle... Děkuji, děkuji. Tada! A máme to. Tak, máme kyselinu. To se bude hodit na to, aby jsme něco propálili. Otázka je, co budeme propalovat, kromě dívčích ro... NE! To si děláš, kundu, co to kurva bylo? Ty vole, co to je? To jsou ty zmrni! O ne, ty holky se mi mstěj. Oni se mi mstěj za to, že jsem je spal do těch... Za to, že jsem je spal tam, kam jsem je nevě spal. To je fakt hrusný toto. Tak tohle je hluboko v prdeli, tohle.
Dobrý, tak jo, jsme v klidu, snad jsme v klidu, zdravám, tak tohle, ne, no tohle to šukám, tenhle custom story, to je pěkná humusárna teda. Nejdřív vás to tady půl hodiny nechá hrát úplně v klidu, buduje to tady důvěru a potom najednou to na vás hodí takovýhle infarktoviny. No tak co se to, já to si naser. Tak počkej, jdu vůbec správně? Měl bych jít, že jo, tady byly ty schody, nebo já si to nepamatuju, to bylo v té první epizodě. Ta tohle to byl humus. To je fakt super, jak tady jsou ty nový animáci, ty vypadají úplně fakt hezky. Teda samozřejmě úplně super hnusně, ale víte, o čem mluvím. Hluboko jsem se do temnoty díval, jak dlouho jsem zde stál, zamýšlejíc se, snít se sny, o kterých by se žádný smrtelník neodvážil je snít. To je odvážný tvrzení, chlape. Tak, nemáme žádný léčení, takže to je docela blbý, hlavně, že máme ty vylesený, ty potion. Tak snad to aspoň trošku pomůže. Tak zkusíme svoje šance na západě. Nevím, jestli mám jít na východ nebo na západ. Třeba to vede do stejné místnosti nebo takhle, já nevím. Prostě to průbneme a uvidíme, co z toho padne. O! Oh! Padne z toho olej, tak to jsme si zvolili správnou cestu, teda koukám hnedka z fleku. Tak, wow, to je hodně pěkné. To je hodně pěkné, totož. Tak o tom žádná. Tak myslím, že tady je celkem dobře vidět, tak já to uhasím, ať můžeme trošku šetřit. O. Oh. Ne. Aha, dobrý. This is where we keep all the prisoners. Be careful not to go near the prison doors. Is there no way to escape this place? Not unless the doors are open. And if they are, then the servants will take care of them. Don't worry. Tak, opět nás tady náš průvodce informoval o tom, že tyto zdejší věznice, že opravdu se nemáme přibližovat ke dveřím, jelikož by nesme mohli být znásilněni přes mříže. Vězeňská láska, tvrdá láska, Edgy, jak by řekl Pagan, ale... Ovšem je tady velký problém ohledně toho, že on se samozřejmě, my jsme se ptali, jestli tady opravdu není žádná cesta, jak odsud utíct, a byli jsme ujištěni, že opravdu zde není žádná cesta, leda, že by byly dveře otevřeny, což by samozřejmě neměly být. A mučící místnost, no tak to je lahoda sama o sobě. A i kdyby byly tyto dveře otevřeny, tak služebníci se o ně postarají. Nevím, koho myslí těma služebníkama, ale určitě to nebude nic hezkýho. Tak. Mučící místnost, má oblíbená, má lásko, má Co to zase? Aha, dobrý. Ty vole, doufám, že tady v těch trubkách nebude bazilišek, vole. Už by byl teda opravdu nějaký shit. Co to tady zase? Olejček, děkuji, děkuji. Někdo tady tuze řve a křičí. Ale my to máme v pí... No, víte, jasně, chápete? Tak. Laudánu, tohle neotevřem. Tady se někoho porcovali, co? No jo! To je taková ta klasika, jak ho takhle hoděj jasně hlavou dolů a pak ho mu rozřežou hezký odrost kroku až dolů. Je, chuťovka toto. A ta pilka na to. Tak, vypadni. Ježišmarja, jsem to asi rozbil. Co tu máme hezkého? O, železné pany, skvělé. Tak, to tady trošku otevřeme. V jedný z nich by určitě mohl být nějaký jumpscare. Nebo nějaké prohnilé hovězí, které by se mi hodilo. Právě, že tady nic nemáme, tak to je super. Je tady vůbec někde něco? Tohle je zamčený. Jaký máme ještě klíč? Máme easter egg. Počkej, už se u toho easter eggu. Najdeš dveře? Tak jo, no, tak asi to je opravdu easter egg, který bude trošku těžký k nalezení, když nás takhle k tomu vyloženě vybízejí. To je taky zamčený, a co tohleto? Who's there? Well, if you're not here to torture me, maybe you can help me escape. Kdo je tam? Kdo? Jestli tady nejsi proto, abys mě mučil, možná bys mi pomohl utíct. O, oh, vypadáš luxusně, kamaráde. Tak se na to podíváme. Počkej, máme... Jo, máme ten jed, přesně na ten zámeček. Fuck yeah! Tak, to jsme udělali něco správně. What should I do? Jo, dobře, musíme ho odsud dostat, má tady být někde páka, která nám pomůže. Koště je páka, koště není moc páka, hele, já tě zametu, chlap. O, tohle nevypadá dobře. Hele, já si nejsem jistý, ale mně tohle to přijde trošku jako skládačková hra, ale tak jo, je tady páka. Ne, to prdele, to, co jsem nechtěl. Mě poser, to bylo brutální. Oh, tohle to vypadá ještě líp.
Tak, co se teďko stalo? Propadnul jsem se semhle na nějaký místo, kde máme opravdu zelený podsvícení, jak na green screenu. Tak očekaj, já si doplním olej pro jistotu, tak. No dobrý, tak já jsem se ho snažil... Waking Nightmare. Aha, noční můra, bdělá noční můra. No to je super. Tak jo, takže jsme ho tam zabili, i když jsem ho nechtěl zabít, přísahám. Čestný skautský. Vyber si svou cestu, ale buď opatrný, nemůžeš se potom už vrátit. Doleva nebo doprava. Tak zkusíme to vlevo nebo vpravo. Tak zkusíme třeba vpravo, jsem pravák, tak to zkusíme vpravo, uvidíme, co z toho bude hezkýho. Sejváč! No ježišmarja, to jsem si něco vybral, ty vole. Tak, sejvnu to, výborně, výborně. Tak jdeme líst po trubkách, doufám, že nespadnu. Ty, z toho vyskočí nějaká pára nebo nějaký hnusák a to zase bude něco, ty vole, já nejdu dolů. To si naserte dolů, teda absolutně. Ne. Ty, doufám, že nejsem špekatý jenom na jedné straně, aby mě to nepřeváhlo. Tak počkej, to je v pohodě, dobrý, to zvládnem, like a pro. Pojď, ježišmarja, no dobrý, nemusíme to přeskočit. Ty bylo se na održku, jakože už vážně seriózně. Kolegovi jsme tam teda moc nepomohli, no, to se přiznávám, ten tam byl tak trošku propíchnut mojí rukou, ale já o tom nevěděl. Takže sorry, kolego. Dobrý, pokračujeme. Co to sakra je toto? To jsou takový haluškový noční můry, jo. Tak, super, tohle to se takhle hezky protáčí a natáčí. A co my tady máme? Co to, proč je to tamhle jako? No jedno, jak budeme pokračovat. Tak počkej, musíme počkat, až ke mně to bude tím delším koncem. No, nemusíme, ale... Kam mám přeskákat? Jo, tamhle cesta, super. Ty vole, to je održku toto. To je tohle. Tohle není úplně nejlepší, ty vole, dovolenková zábava. V klidu. Co se to vůbec točí? To je jaká směs bordelu, nebo... Nebo to má mít nějakou symboliku? Šmarja. Dobrý. Já zatím to... Jsme zpátky? Ne. Nejsme zpátky, jsme to jenom zase v nějaký další dětství místnosti, ve který nevím... To čo je toto? Něco tady opravdu zase se kýmácí. Celý se nám to tu třese a to nedělám ani já se svýma realistickýma kamerovýma otřesama. Tak, počkat. Jo, co tady bude? Tohle, co se mi nelíbí, jestli tady bude nějaký obr nebo tak něco, no ty vole, tak to by byla sranda vážně. Ale já fakt nevím, co tady mám čekat, že jo? Viděli jsme už enemáky, který jsme nikdy předtím nemohli vidět žádným dalším custom story. To, co se děje? Děláš si prdel! Červ? Ty vole, to je Olgor Chorchoj! Ne, to je ten, to je červ z Duny! To je určitě on! No ty krásno, tak David Lynch by byl nadšený. Ty ve červ z Duny a my ho tady máme, no tak ten je hodně tvrdej teda. No tak ten je kruťáskej! Je tak červej, takhle gigantický jsme ještě v Amnézii neměli. On by mě snědl úplně na podsezení, hajzlát. Tak jedem, tady se to někde prorazí, já jsem si dál pozor, aby mě nesnědl. Kde? To si děláš prdel, no tak na to ti seru, kamaráde, píča, hovno! Ty vole! Počkej, moment, nemáme nějaké easter egg-y. Aha, já to nemůžu, no to nejde otevřít, no to nejde otevřít! Wow! No tohle byla dramatická zkušenost, co tu máme? Castle key, Hele, máme přímo... Už klíč jakoby do zámku. Klíč do zámku, to je ten? Hnedka venku, že jo, ten, no, to je měl být ono, ten venku. Počkej, neskoušeli jsme tady ten easter egg. Dobrý, no, tak nic. Tak, Laudánu, no, to potřebujeme, protože jsme málem jsme prakticky to skoro mrtví, jsme chodící mrtvola. Tak, teď ještě po cestě zpátky, kdyby tu byl nějaký hnusák a budeme to mít úplně kompletní. Lucernička mi teda moc nesvítí, ta hra je tmavá jak svině, fakt, že jo. Tohle to je humáč, ale líbí se mi to, jako je to fakt hodně pěkně udělaný a má to jako věci, který vážně jsem nikdy neviděl. Tak já teď nevím, jestli má smysl jít teda na toho východního křídla, anebo jestli se máme vrátit už doopravdy přímo ven a venku teda použít ten klíč přímo dovnitř do toho hradu. Castle key. No, zjistíme to, já jenom nakouknu do toho východního. A jestli tam bude něco, co bude vypadat, že by to jako stálo za projetí nebo takhle, tak to samozřejmě projdem. Třeba tam jsou nějaké věci, které budu potřebovat do toho hradu, že jo. To je docela možný, anebo to tady prostě jenom je, že to si sem vlezeme akorát jiným, jakoby druhou stranou. Já nevím. Teď to je zavalený, aha.
Tak, nejsou tu tinderboxy zase? Cože, žádný tinderboxy? Ztráta času. Tak, počkat, tak vlezeme. No tak ono, tak zkusíme teda to východní. Pasy. Jo, ale to s tím červem, to bylo pěkný. Já jsem myslel, že tam ještě projede jednou ze stěny a on si tam hezky si to šíne ze zadu. Fakt Duna, no. Teda v Duně jsou ty červy trošku větší. Asi tak stokrát větší, ale... Ale jako jo, tenhle ten byl taky rozkošnej. O tom žádná. Vždycky, když se na vás řídí takováhle velká zubatá vagína, tak vaše priority se najednou trošku přepíšou. No dobře, ale já myslím, že pro dnešek už máme... Jo, pro dnešek už máme... Ty, ono to docela utíká v tomhle custom story. Pro dnešek už máme odtočeno. Takže... JAU! Ty malej zmrde, ty pavouci jsou všude, vole. To je taká píčovina. A koukám, že tady už to zarostlo zase k hamburgrama. Spadni dolů, přesně tak, ty malá děvko, osmi nohách, cípni v plamenech. Ty vole, co to je? To dělá tamhle to ten zvuk, nebo tady něco právě lezlo? Já fakt nevím, co tady mám čekat, ale je to humus. Tak, zkusíme se podívat ještě semhle, ale až v příští epizodě, protože pro dnešek už máme dost. A já rozhodně taky už mám dost. Nicméně, jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za váš odběr a podporu mého kanálu, sledování této série. Zatím to vypadá opravdu zajímavě, fakt kurevsky zajímavě, custom story jako řemen. V pravou nahoře máte jako vždycky hororový playlist, kde najdete úplně všechny hororovky, které jsem za dobu existence kanálu natočil. Jsou tam Slendři, Outlast, Amnézie a další jednohubky. A v popisku pod videem hnedka nahoře je odkaz na herní obchod X-Zone. Když byste si ho objednávali jakýkoliv hry na PC nebo na konzole, tak přes tenhle ten odkaz, když tu hru koupíte nebo předobjednáte, tak já z toho budu mít určitý procenta provize. Takže díky moc, podpoří mě to v tom, abych mohl dál natáčet. Takže když chcete koupit něco na smažení, tak prosím přes tenhle ten link a já budu moc vděčný. Samozřejmě v popisku je ještě odkaz na facebookovou stránku pro komunikaci a samozřejmě ještě na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, pokud nemáte nic hováckýho na sebe. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, ty zvuky se mi tedy vůbec nelíbí, ale budeme pokračovat příště. Sejvnul jsem si to, nevím, radši to sejvnu ještě jednou, protože opatrnosti není nikdy dost. Nazdar!